Takže strašně pařené pařmenky meme, nebo já si u dalšího pokračování u Repents vs Zombies. Takže, minule jsme nedělali puzzle, jak vidíte. A tak se vrhneme na minihry, ještě moment, že se vrátím. Vidíte, že jsem kousek jel adventuru, už jsem v 1.7. Takže se snažím dostat k tomu Yetimu, abych vám ho ukázal. A nám tady zbývá ten bobsled a last ten, takže zkusíme toho bobsleda. Což bude teda veselý. To je takový hnusáci. Tak, naklikáme si určitě slunečnice. Lilipad. Tady tu blbost na tady toho týpka. Potom bychom si mohli vzít repeater. Určitě chili. Cherry bomb. Squash. Co bychom si ještě mohli vzít? Torchwood, no. Možná bychom to mohli zkusit, anebo, jo, možná pumpkin, to bude lepší. Zkusíme to bez ořechu, uvidíme. Tak. Víme, jak to poděláme, no. Jak se to vyvede. Což je taky to pro jeden z těch nejtěžších miniher, ještě společně s tím Last Stand. A to už jsem vlastně v nějakým díle říkal. Proto jsem se logicky nechal nakonec. Protože to bude fakt něco epicky těžkýho. Tak já teď tím rozseju sluníčka, a těch máme co nejvíc. Že budeme potřebovat hlavně na ty chili. Chili. Čím víc, tím líp. Se uděláme dvě řady. Tady už můžeme hodit lilipad. Další bomba. Tak už nám tady jedou. Takže nebylo by na školu naskákat nějaký sluníčka, aby jsme je mohli rovnou odprásknout. A pic. Tak. To už jsme měli. Teď bychom potřebovali spikeweed. Sem hodit. Ano, přesně takto. Tak. Šup, sluníčka, otevři naši slunečnice. Ať to nějak zvládneme. Nic se napíchne, to bude v pohodě. Šup, tak, dobrý. Semhle lilipad můžeme dát. Pic. Tak. A tadyhle. No, tady se nám nastává trošku problém. Takže tady dáme spikeweed, pohoda. A nabije se nám chili. Jo, nabije. Dělej. Oh, bomba. Tak. Lilipad. Kdyby to možná chtěl stavit nějakou vůbránu. Oh, počkej, to se ještě nebudu dávat. Teď si to dám. No, už mi tady jedou. Krucina. Tak sem dáme sherry bombu. Ale ne, moment. Tohle rychle nejdřív. A teď. A pum. Ale ne, hnedka další za nima jedou. Tak to je zlý. To jste se nevychytali moc dobře, hoši. A dole do další bomba. Takže momentos. Takže tohle sem určitě. Ježiši. Moment, takhle. A chvíli počkáme. Co na to chvíli vydrží. Oh. Až to voží je docela festově. A jo, dobrý. To by bylo, jenže teď to nemám čím zabít. Teď to nemám čím zabít, což teda není moc dobré. Ale ne, už to žerou. Dělej sherry bomb. A bum. Dobrý. To by bylo. Huge wave. Sakra. Říkaj, ještě nemám nic. Moment. Sem si dám tohle. Rychle. Tak. Chili. Tak. Zoom. Oh, krucinál. Ne, já jsem to dal vedle. Krucinál. To není fér.
Rychle. Spike weaved. Tak. Teď rychle. Čím bychom toho mohli ještě odprásknout? Je tohle různě sem. Tak. Dobrý. Ne, naužírej to. Je to, že tady jedou. No takový malinkou zkuš přijedou, to si já to srafnu. Ježiši. Tak to je zlý. Ne, tady, ne. Signál. Dělej. Dobrý. To by bylo. Tak, další. Potřebujeme víc sluníček. Víc. Tak. Teď. No, bomba další, takže počkej, sem hledíme chili. Tak. Bomba. Tak, další. No tak, jedno sluníčko, dělej. Tak, dobrý. To by bylo. Sakra, je jich nějak hodně. Furt další. Počkat. Tady by to chtělo sherry bomb. Tak, přesně tak. Jsem zasekal ještě myš v klávesnice, zmizlo mi kvůli tomu jedno sluníčko. Tak. Tohle musíme udělat. Fuj, no už mi tady jde další týpek. Tak musíme nechat trochu popojet, protože tam zase mám led udělaný. Tak, vyučivej, oh yeah, yeah. To není good. Tak. Teď spike weed sem. To dáme semhle. Tak. Boom. Oh ne. Tak. Teď bych potřeboval repeat semhle. Oh, diamant, bomba. Tak. To ještě nemám. A tady, ježišmarja. Já to ještě nemám. Moment, tohle sem rozhodně. A další mi tady drandí. To není good. Tak moment, tadyhle mi to trošku nedávaj. Nahoře. Sherry bomb. Dobrý. Oh ne, on mi tady všichni drandí. Parchant. Tak moment. Tady musím dát squash. Tak. Sakra, trochu nestíhám. Jenom malinka to. Tak. To by bylo. Tohle. Ne, to jsem zase podělal. Ale jo, dobrý. Dobrý. Teď by to možná chtělo trošku posílit něčím, čímkoliv. Tak. Tohle. Trošku to nedávaj, chtěl by to zvýšit nějak damage. A je jedno jak. Musíme posílit. Bum. Dobrý. Rychle. Tohle. Tak. Vlastně to načíná strašně dlouho ta sherry bomb. Teda sherry bomb. Keca. Ne. Oni mi to zničili. Rychle. Ne. Já jsem zase dál vedle. Bože. To si děláte z mě prdel. Chci říct teda srandu. Srandu si mi děláte, ne? Ty kokos. Moment. Teď tomu dám takhle ochranu proti opotřebení. Tak. Tady mu dám taky trochu pomoc navíc. Tak a já potřebuju. No, už mi tady drandí další. Idioti. Pum. Tak. Sakra, moc akce. Hodně moc akce najednou. Tak. A tak. Ne, nežer to, dobrý. Uf. Přežil. Víceméně. Dobrý, ty taky. Tak, teď potřebuji dodělat obranu. Dobrý. No, ještě dvě flagy, no, tak ty to máme co dělat. Takže tady dáme tohle. Dobrý. Ale ne, už startuje další. Startuju další. Tak moment. Tohle.
A bum. Dobrý. Tak to mi vyšlo. Další, sakra. Už se to tady začíná trošičku hromadit. Už trošičku víc. Moment, tohle si dám sem. Cože dvakrát? Jak to? Sluníčka, rychle sluníčka. Nejsou. Bum. Dobrý. To půjde, to půjde. Ještě jedno, ještě jedno. Tak, ty píchneš. Ty skvošneš. To kruci na kolik jich je? To je impossible tohleto, normálně. Tak. Wow. A další. Tak, moment. Moment, moment, moment. Počkat, ještě kam to postavit. No, asi nikam, budu šetřit. Tak. Jo, tady se to drandí. No tak, polož to tam. No, myslím se, že to tam nedá nikdy. Tak, sakra, těch tam je. Já nemám nic nabitýho. Wow, to je masakr, tam možná půjde šeribom. Protože tam toho je fakt hodně. A nebo že by to zvládli? Uvidíme. No tady taky moc to nezvládaj. Ježiši Maria, už přijeli další. Tak. Jejejejejej, to není dobré. Takhle. Oh. Tak. Trochu jsme je zredukovali. Já vím, penízky tady mám, nestíš jsem to vyklikat. A goddammit. Tak. OK. Co teď? Teď poslední dva a potom je huge wave. Tak. A jej, final wave. Teď to jestli to posereme. Respektive já. Tak se půjdu střelit. Tak. Hlavně v klidu. Tak. A bum. Bum. Tak. No tak, to je pohodička, klídeček. Už to je jen pár zombíčků. Tak. Pohoda. Pohoda. Jo, máme to. Bomba. Yes. Takže. Dokončili jsme ten pitomej bobsled. Oh yeah. Tak a zbývá nám poslední last ten, takže na to se vrhneme v příštím díle, takže zatím se mějte pěkně, nezapomeňte naše webové stránky Facebook, na Twitter a vidíme se příště, čus!